přivítat na přednášce Báry Mrázkový v příležitosti křtu 41. čísla časopisu na téma postdigitální fotografie. A to číslo navazuje na práci Filipa Lába, se kterým dlouhodobě pracovala právě taky Bára Mrázková, která byla hostkou při přípravách tohoto čísla a zároveň jednou z prezentovaných umělky. A my jsme to, si ten název právě půjčili od předčasně zesnulého Filipa Lába, našeho i kolegy tady z redakční rady, z jeho vloni vydané knihy, který názvem. A vlastně jsme tím chtěli vzdát vyhold jeho práci a jeho nějakému takovému širšímu rozkročení, vlastně docela i ojedinělýmu, mezi fotožurnalistikou a schopností vnímat fotografii v širokém mediálním kontextu a včetně současného umění. A to jsme se v tom časopisu, v tomhle čísle snažili nějak naplnit, kde právě od těch, řekněme, aspektů současnosti toho média, kdy od nějakého fotožurnalismu to může být problémy s fake news a s nástrojem jako deepfake přes nějaké projekty více jako artist-based research, jakoby desktopový dokument přes, nebo metody tady, co jsme tam publikovali, a forensic architecture, až po nějaký postprodukce ve Photoshopu, po nějaký koláže a nějaký hravější věci, tak to všechno se v tom čísle dá najít a má to být nějaké jakoby rozšíření toho pojmu, co by mohla dneska znamenat postdigitální fotografie. A tím to bylo teď takový intro k tomu časopisu a teďka Bára Mrázková představí svoji vlastní uměleckou tvorbu, kde se, myslím, toho termínu můžeme nějak určitě dotýkat. Tak, děkuji. Já vlastně bych mluvila o práci, která která je právě prezentovaná tady v tomto čísle, ve 41. A je to práce, která vychází z mýho doktorského výzkumu, který provází moje studium na pražské UMPRUM v ateliéru fotografie, kde jsem vlastně, tady ta práce už je vlastně asi 6 let probíhá ta práce na ní, na těch tématech, které tady dneska vám chci ukázat. A já jsem vlastně začínala studovat tam s tématem fotografie pořízená mobilními telefony, pak jsem měla takový jako pracovní název algoritmická fotografie. A pak se to postupně vlastně začalo trošku proměňovat, mě začaly zajímat vlastně, já jsem se zajímala o technický, vlastně o ty algoritmy, o ty automatizace, o ty programy, které vlastně probíhají během toho, jak ten obraz vzniká v tom telefonu. A mě zajímaly technicky vlastně úplně jako čistě ty postupy, jak to tam jako funguje, když ten snímek se udělá a je vlastně vázaný na nějaký takovýto fotografický teď, tak co tam všechno proběhne vlastně za ty operace automatický, než vlastně ten obraz se nám pak objeví na tom monitoru nebo na tom displeji. A vlastně, když jsem se zajímala tady o tyhle ty algoritmy, tak jsem zjistila, že to je vlastně hrozně problematický s nima se k tomu jako dostat, protože to je to takový jako obchodní tajemství, ty firmy, je to hrozně konkurenční prostředí, takže vlastně je to hrozně těžký se něco o tom dozvědět a bylo to taky jako nepřístupný vlastně pro mě. Ale vlastně na základě toho, tady tohoto zájmu o tu jako technickou stránku toho vzniku toho obrazu jsem se vlastně dostala k dalším, teda jako zase s nějakým skrytým a nepřístupným oblastem, jako třeba výroby vlastně těch přístrojů, které nám umožňují udělat ty fotografie. A potom vlastně celý ten, vlastně jsem začala zkoumat celý ten postup o to, jak ten obraz vznikne, pak se uloží vlastně v těch datacentrech, na těch serverech, kde je taky vlastně to jaký místo, který je někde odlehlý, nám nepřístupný. A potom teda ty procesy, algoritmy, to, nejen to, jak vlastně vzniká ta fotka, ale i to, jak vlastně ta fotka se potom různě jako klasifikátory, různí vlastně algoritmy a operace, které řídí ten pohyb po internetu, v různých jako databázích vlastně a tak. Takže to byla taková jako tři oblasti, o kterých budu dneska mluvit. Vlastně ta výroba
těžba nějakých surovin, které jsou nutné k těm přístrojům, kterými používáme. Potom ty algoritmy, které nejen, že teda jako díky nim vznikají ty obrazy, ale mě zajímal vlastně ten pohyb po tom internetu díky těm algoritmům a potom ty datacentra. A tohle je vlastně snímek z výstavy, která byla jako výstup můj z toho výzkumu, která se jmenovala Yellow Box. Což je taková, teď z toho se stal takový pracovní název Yellow Box, tak máme ty White Cube a Black Box, tak tohle je můj takový jako laboratoř vlastně, nějaká jako žlutá, kde se pro mě vlastně odehrávají tady tyhle ty operace. A mě vlastně ten obraz začal zajímat nějakým jakoby i infrastrukturním rozšíření, že mě vlastně začalo zajímat jako v nějakým, jak ten obraz je vlastně jako zapletený v tom světě, jak se mluvila o tom, jak se vyrábí, pak vlastně je tam nějaká lidská práce, pak je to podmíněno nějakým jako historickým kontextem vlastně, takže tohle všechno nějak jsem se tam vlastně snažila, nebo to všechno nějak jsem jako otvírala další cesty k tomu. A už to tady přepnu, to tady dlouho. Takže to, co tady teď vidíte, tak to jsou fotografie koltanu, což je minerál. Průmyslový název kolumbitu, tantalitu, což je ten koltan, jakoby ta zkratka. A je to vlastně, já tady mám takový tahák, speciálně teda na ty kameny, protože já jsem spolupracovala s geologem Janem Lounem, který mi strašně pomáhal. Já jsem vlastně fotila ve sbírkách Národního muzea a jeho vlastní právě sbírky ty kameny. A teď, abych tady jako neudělala nějaký kiks geologický, tak jsem si tady jsem napsala ty už těch kamenů. A takže vlastně z těch se získává vlastně chemický prvek niob a tantal. To je jako zajímavé, že ty se vždycky objevují spolu vlastně v těch minerálech a nikde jinak, jako nikde v přírodě se neobjevují jenom v nějakých různých druhách jako minerálu, ale vždycky spolu, takže se pak musí se to vlastně oddělit, potom samostatně se vlastně jinak v přírodě nevyskytují. A ten tantal, to jsou vlastně ty kameny, tady jak vidíte, to jsou ty černé části těch kamenů, to je ten koltan. A ty kameny jsou jinak asi tak jako od centimetru třeba do 3 centimetrů velký jsou ty kameny. A ten koltan je zajímavý tím, že vlastně je, proč je takhle používaný, jakoby vlastně, proč je to taková jako zásadní vlastně ten kov, ten tantal, protože je vlastně vodě vzdornej, korozi vzdornej. A potom vlastně je to dobrý vodič tepla elektřiny, takže vlastně relativně malá ta součástka vlastně drží hrozně dlouho jako ten elektrický náboj. A je tam zajímavý, že má teplotu tání skoro 3000 stupňů, což jako zní tak, jako, že tam jsou jenom už jako pak další dva kovy, který mají vyšší tu teplotu, ale je to vlastně jako strašně vysoká, že to je vlastně tak jako stálej kov. Takže vlastně tady tyhle ty černé části v těchto minerálech, to je to, o čem mluvím. No a ten tantal je vlastně nenahraditelný při výrobě právě elektronických součástek, které jsou vlastně tady jako v tom počítači, v těch telefonech, tady v tom dataprojektoru, prostě v herních konzolích, ve foťákách, jakoby všude v těch elektronických spotřebičích, kterými používáme, tak vlastně všude se tohleto objevuje. Mimo to se to objevuje i tím, že to vlastně je vodě vzdolný, korozi vzdorný, tak je to v lékařství, se to hodně používá. Tady jenom přeskočím ty kameny. Tady je takový slide vlastně z nějakého vědeckého papíru, paper, kde jsou vlastně vypsané třeba samotný ten tantal, z toho se dělají ty kondenzátory tantalový, které jsou v těch přístrojích, a pak když jsou vlastně ve slitinách, se to taky objevuje a to potom se objevuje jako od nějakých jako leteckých součástek, nějakých prostě chemických reaktorech, jaderných reaktorech, ve vojenském průmyslu, v armádním, je to prostě strašně rozšířené. Takže jako nejen jako samotný, ale i v těch slitinách. A tady je mapa té těžby, která vlastně toho tantalu je zajímavý, že na rozdíl od jiných kovů, je vlastně není jakoby není jako regulovaný ten obchod jako mezinárodně, takže vlastně to je tam jako fluktuace cenová, vlastně to jako kolísa a jsou to taky zase nějaký tajný dohody mezi těma, tam je vlastně ten řetězec, co tady mám napsaný. Těžaři,
pak ty obchodníci, kteří s tím obchodují, pak je ten zpracovatel a pak je vlastně výrobce a ty si vlastně ty ceny bývají třeba od obchodu k obchodu úplně jakoby různý, že se to vlastně hrozně mění. A tady jsem jenom, že vlastně ty, já budu mluvit o těchto kameny, které já jsem fotila, tak ty pochází z Konga, ale ta těžba se třeba, když byly ty váleční konflikty, z kterých se vlastně potom tam se financovaly právě ty konflikty díky té těžbě v tom Kongu, tak bylo pak uvalení embargo a přesunulo se to vlastně do Austrálie, tam byly velký průmyslový doly, tam zase pak vznikl nějaký hrozně jako komplikovaný, tam se byly velký jako průmyslový doly, teď v tom Kongu se to těží ručně. Tam byl vlastně potom vzniknul monopol, protože vlastně ty lidi, co vlastnili ty doly, tak stanovili nějakou cenu, pak se přesunulo zpátky do Konga. Nicméně tady teď jako by tuhletu chvíli nebo v této době se nejvíc těží ve Rwandě a tady v té demokratické republice Kongo, tam ty jsou ty doly takové vlastně strašně moc, je tam vedle sebe. A ta Rwanda je vlastně tam má jako nejvíc těch procentuálně, nejvíc jako těží se tam ten tantal. A v Kongu ještě kobalt, taky asi z 50%. A to Kongo má prostě třeba 80% jakoby celosvětový vůbec tý suroviny je prostě v tom Kongu, v tom toho je nejvíc. A tohle to jsou vlastně fotky přímo od toho Jana Louna, od toho geologa, s kterým jsem pracovala, protože on vlastně jezdí, tady vidíte, místo odběru vzorku, on jezdí přímo do toho Konga. Tohle jsou jeho fotky, které tam fotil. To ještě možná řeknu jenom způsob té těžby, že to je vlastně zajímavý, že tam se to těží pod zemí a oni vlastně tam mají normálně, jsou ty průmyslové doly jako velký, tak tam jsou ty těžké stroje, ale tady se to vlastně těží ručně, nějakými majzlíkama, kladívkama, tam prostě to tam jakoby kutají dole, když tam je ta žíla, a pak se to vynese nahoru a pak se to rejžuje normálně jako zlato, prostě na pánvičkách se to vlastně vyrejžuje. A takhle tam vlastně jako vypadají ty doly. Tohle je ten kolumbit, tantalit, koltan, vlastně vyrejžovaný už. Takhle to vypadá vlastně, když je to omletý. On říkal, že vlastně tam, když je to z těch zvětrelých horninách, tak tam vlastně tím, že se to jakoby vyplaví ven, tak to vlastně ušetří tu práci, že on to vlastně rovnou jakoby z toho vyrejžu. To zvětrává prostě miliony let pod vlivem mrazu a pohybu desek a větru a tak to prostě pomalu to zvětrá, že to jakoby vypadne a tam, když se to takhle narejžuje přímo, tak to vypadá, že to je takhle vlastně omletý. To vlastně vypadá jinak, než tam ty krystaly, které jsem měla na těch fotkách. Oni to tam vlastně v tom Kongu, tam ten koltan patří mezi konfliktní minerály, což já tady mám přímo tady definici. Konfliktní minerály jsou ty, které se těží v podmínkách probíhajícího ozbrojeného konfliktu a s ním spojeného otroctví, vykořisťování a potlačování lidských práv a jsou prodávány za účelem financování konfliktu a tím vedou k jeho dalšímu trvání. Takže vlastně v tom Kongu tam jsou vlastně různý jako soukromí armády, povstalci, pašeráci, pak jsou tam vlastně ty obchodníci z toho průmyslu a vlastně jako je tam strašně vlastně komplikovaná ta situace a pašuje se to, on říkal, že se to třeba barví ingoustem, že se tam přisypává tady ten mikrolit, jako ty kameny, které se obarvujou a v roce 2010 vlastně Barack Obama vydal zákon vlastně, kdy je vlastně povinnost doložit odkaď vlastně ten koltan pochází, jestli to není ten vnitř, taky se tomu říká krvavý koltan. Takže tam tato povinnost vlastně doložit, odkud to pochází. A ten se dostávám konečně k té spolupráci s tím Honzou Lounem, který vlastně vyvinul nějaký způsob vědecké certifikace, že on je vlastně schopnej přímo definovat, on tam jako jede, nabere vzorek v tom dolu, odveze to se zapečetí a vlastně on přímo řekne, jestli vlastně je to z toho dolu, z kterého jakoby potom vlastně se to jako vyveze, že vlastně vezme z toho vzorek a potvrdí, jestli to je přímo z toho dolu. Já teda úplně vědecky vám to neřeknu, ale přijde mi, vlastně mi se líbí vizuálně ty tady je vidět, jako já to tady mám napsaný, že metodický postup stanovení původu tantalu je založeno na kombinaci geologických, mineralogických, geochemických a geochronologických vlastností. Ale vlastně jde o to, že vlastně
tady pod tím mikroskopem je vidět, jak ty zrna jsou prostě, jak jsou třeba olámaný, jak jsou jakoby za okrajová zóna, jak vypadá. A podle toho on vlastně jako sekundární nějaký minerály, stopový prvky, prostě podle toho stáří a toho geologického prostředí vlastně jakoby, určí přímo, jakoby, odkud to je, protože se ty doly jsou sice nějak blízko sebe, ale liší se to. A takhle vypadají ty kondenzátory, který jsou v těch, já jsem vám tady přinesla ukázat, to, co je tady na fotce, tady můžu poslat. To jsou jako ty kondenzátory, které jsou, ty tantalové, které jsou v těch elektronických, všech těch přístrojích. Některé jsou tak malé, že jsou asi jako neviditelné okem, ale tohle to jsem dostala vlastně v té továrně, k tomu se ještě dostanu potom. A tady vlastně já jsem fotila ty kameny, jak jsem říkala, v Národním muzeu a v mineralogickém oddělení Národního muzea a Karlovy univerzity, kde je muzeum, moc hezký, doporučuji, mineralogický. A mně vlastně přišlo zajímavé, že ty kameny jsou jako vlastně miliony let starý a tam jsou vlastně ty inventární čísla. Ty kameny jsou vlastně strašně zajímavé tím, že tam je ta estetická stránka, ta fascinace tím objektem, že se to sbírá, vlastně do soukromých sbírek, lidi to sbírají jako minerály. Pak je tam ještě teda ta EZO, jako taky jsem teď navštívila nějaké ty burzy, to je úplně neuvěřitelné, tato stránka jako těch minerálů ještě. A pak je tam tady tato vlastně vědecká, tady ten status jako muzeální vlastně v té sbírce, kde tady je třeba vidět, že to je v roce 1925, se to dostalo do toho mineralogického ústavu, toho Národního muzea, ale vlastně toho roku 1925 to tam někdo buď daroval, nebo to jakoby někde koupili třeba, ale vlastně ten vzorek, jako víme, že je z Grónska, třeba tady tenhle ten konkrétně, nebo tady je dokonce i v Čechách, jako ty naleziště jsou všude, ale ne samozřejmě tak, aby se to dalo těžit. Nebo tady je prostě vždycky ten pegmatit, to je vlastně kámen, v kterým je třeba živec, slída, křemen a pak jsou tam ty různý minerály a je tam třeba prostě zrovna ten koltan. Tak tohle třeba z USA, z Dakoty, tak a vlastně přišlo mi zajímavé, že tam takhle člověk, je tam tak celá ta jako koloniální minulost vlastně a najednou to dostane nějaký číslo inventární, je to nějaký jako databázy a najednou ty kontexty se mění podle toho vlastně, co my jakoby o tom víme, jak se to třeba dostalo do toho muzea nebo přímo z jakého tady má konkrétně ty doly třeba. Jo, ještě možná k té certifikaci. Já nevím, mě to přišlo vlastně zajímavé, že ty konfliktní minerály se dneska považují tantal, cín, wolfram a zlato, že k tomu přibyl vlastně diamanty a kobalt. A tohle jsou vlastně fotky z toho národního a testy soukromé sbírky. Jak se to vlastně potom jako zpracovává, že nejen, že vlastně je tam tady ta, to vykořisťování, je tam to otroctví, kdy vlastně tam třeba byli nucený pracovat prostě 48 hodin prostě v kuse, bývalí zemědělci, kteří najednou se z nich stali horníci, děti, ženy, ale mimo to vlastně jsou tam ještě problémy klimatický, jako vlastně všechny problémy, které si člověk umí vlastně jako představit, tak tam se kácejí pralesy, v nich hynou zvířata, a jsou tam původní prostě třeba Kolumbie, tam jsou jakoby původní obyvatel místa, kde se prostě těží, takže je to vlastně strašně vlastně propojený a nakonec vlastně to, co oni tou certifikací vlastně potvrdí, tak to se dá dohledat do nějaký fáze, kdy vlastně tam se to vytěží, pak se to tam vlastně nějak jako třídí, nějak se to tady redukuje, prostě nějak se to tam jakoby přesýpává nějakýma sítama, to tam taky napsané, jak se to. A pak to vlastně celý ten balík toho čistého nebo toho tantalu, prostě těch kamenů, tak to se napytluje a veze se to do Asie. A tam v Číně vlastně se to taví, což je taky vlastně strašně jako ekologická
vlastně katastrofa na těch místech, protože ty kyseliny, které se tam jako v nějakých kyselinách, chlorovodíková kyselina, který vlastně to způsobuje strašné znečištění. A potom, až se to vlastně vytaví do toho čistého kovu v té Asii, tak to zase putuje sem k nám, třeba zrovna právě do, tady jak jsem posílala ty součástky, tak to je továrna v Lanškrouně, kterou koupila japonská firma Kyocera, a to je jeden z největších vlastně spotřebitelů toho tantalu. Takže vlastně mi říkal, že vlastně polovina jako lidí, který používají vlastně tyhle ty přístroje, vlastně je vyrobený v Lanškrouně, což je jako neuvěřitelný úplně. No. A já už to takhle. A to bych měl vlastně tady třeba tyhle ty krystaly, tak tohle třeba z tého sbírky, to se vlastně sbírá, protože to má ty parametry vlastně toho nějakého rovního krystalu, takže to je z těch estetických hledisek, a vlastně ty fotky s těma inventárníma číslama, vždycky je to ta strana vlastně, která leží dole v tom muzeu, která je vlastně ve spod, která je vyhodnocená jako ten nejméně jako zajímavý vlastně část toho kamenu. A já to teďka asi trošku přeskočím, nebo i kdybyste se chtěli něco zeptat, tak se zeptejte, já nevím úplně, já se to trošku přeskakuju. To byla vlastně jedna část té výstavy, a ta druhá se věnovala těm datacentrům, a tohle, a to vezmu jenom tak jako rychle, tohle bylo vlastně, já jsem navštívila datacentrum Seznamu, a tam jsem natáčela zvuk, protože já teď jako zkusím to pustit, ale vlastně nevím, jestli to půjde. To je vlastně ten box, v kterém jsou ty servery, kterým jsem měla zapůjčený z toho datacentra. Aha. Můžeme zkusit takhle provizor, já bych to měla udělat. Že bychom to vyndali. No to hůjčí jako ty servery, co? To je dobré. Už ne. No, tak jako si představte. Takže vlastně tady tato serverovna malá byla umístěna vlastně v té komoře toho Josefa Sudky, který tam vyvolával ty fotky. To je vlastně, ten šum byl jenom taková vlastně jako zvuková kulisa. Já bych to by zase bylo prostě, já to asi přeskočím tady tuto část. Zase budu držet časopisu, kde jsou fotky kamenů a další fotky, takže tohle to přeskočím. Tohle možná jenom taky zajímá vlastně, já když jsem tam byla, tak tam byly takový dva pánové, kteří pracovali na zahradě, tam jako před tím datacentrem, a protože tam nikdo jiný nebyl, tak jsem se na to nějak ptala. On říkal, že jsou to pánové, kteří tam jsou každý den vlastně, že tam jsou jako zaměstnanci, a že jsou tam jenom proto, že kdyby to jako vypadlo, ta elektřina, tak oni jako musí to zapojit, že tady jsou jako baterie, tohle je celý systém baterií, který kdyby se vyhodila elektřina, tak tohle, na to se to napojí. Pak je tam ještě další jedna jako záchrana, tenhle ten
tenhle ten generátor na naftu, který ještě, protože ty baterie vydrží jenom pár hodin, takže oni jsou tam vlastně, a to se to stane třeba jednou za půl roku, takže oni jednou za půl roku tam jako udělají vlastně nějakou práci, jak tam dokupávají zahrát. Čekají na katastrofu, No, no, protože tam nejvíc vlastně ty elektřiny jde vlastně na to chlazení. No. Ale je to, já tady mám, tady jsem si někde tady napsal, tam je prostě problém, že třeba 80% vlastně ty energie je jako zase z fosilních paliv, jakože to je fakt vlastně hrozný problém tohleto, ale tady jsem si napsala jako jednu věc, která mě zaujala, že když v dubnu 2018 dosáhl videoklip, znáte Despacito, na YouTube rekordního počtu 5 miliard shlédnutí, spálil zároveň stejné množství energie jako 40 000 amerických domácností za rok. Že vlastně jakoby, když jako kliknem na to Despacito, tak ten Google prostě propojí 6 až 8 datových center prostě, který jakoby se zapnutou reklamu nebo bez zapnutí reklamu? No, to asi možná Despacito, až to má 3 možná, jakoby s takovýmhle schlednutím. A teda Google je carbon neutral? Ten jo, no. Ale to asi taky, když to dáte. No, ale to je ještě jako, tam ještě pak ten webhosting, no, že vlastně to jsou jakoby ty datacentra a pak ten jako ještě musí být, že tam jsou třeba zrovna jako Google, ten je, ale třeba Amazon, ten nějak nehodlá jako se přejít na nějaký obnovitelný. Google je sice jako carbon neutral, ale investuje hrozný peníze do softwaru pro olejovou společnost. Je to vlastně propletený, že už to nejde. To... Dívná vyhledávání carbon neutrální. No a teď už teda se přehoukla do té třetí třetiny, tak už to nebude tak. A tohle vlastně jsou tři videa, které jsou založené vlastně na této fotografii, z který pochází ten název Yellow Box, který... Když jsem vlastně se zajímala o ty algoritmy, tak jsem jela do Bostonu, do Massachusetts Institute of Technology, kde jsem byla na nějakém kurzu právě jako nějaký automatizace obrazu a tak. A tam jsem se chodila dívat na tuto výlohu, kde byla tato laboratoř, kde tam to je zajímavé, že tam se vlastně jako pracuje a je to odhalené, že tam člověk může se dívat, co oni tam dělají, když tam dělají něco, co je tajné, tak se takhle zatáhne vlastně jako do černa. A já nevím, jestli to je vidět, no ono to jako okolo prostě byla chodba, kde se dalo takhle chodit a mě vlastně zajímalo, co se tam, že to jsou tyhle ty clean roomy, kde vlastně je to bezprašné prostředí, je tam vlastně se tam vyrábějí taky nějaký jako součástky, nějaký jako to laboratorium, prostě mě zajímalo, co se tam konkrétně v této vlastně vyrábí. A Nemohla jsem to nějak dohledat, tak jsem vlastně potom objevila, asi vy všichni znáte, já jsem to před těma dvouma rokama neznala, vlastně ten image Google search, což je vyhledávání založený ne na tom, že vlastně dáme jakoby heslo, ale dáme tam tu fotografii. A on nehledá vlastně podle toho, že by interpretoval tu fotku, ale hledá prostě podle vlastně vizuálních podobností. Takže on vlastně hledá stejné barvy, stejné vlastně kontrasty, tvary, nějaké jako paterny a tak. A já jsem to tam vlastně hodila, zjistila jsem, že vlastně je víc těch vyhledavačů a že ty vyhledavači vlastně dávají jakoby jiný výsledky. Tu fotku jsem tam pak nějak dohledala tady tuhle, zjistila jsem, že se to jmenuje ten Yellow Box, že to je v tom MIT, tady mám, se tam ví mikro- a makroelektromagnetické nějaký systémy prostě. A pak jsem vlastně si říkala, že to je docela zajímavý tady pro mě vlastně ta laboratoř, že to je taková jakoby, jako vlastně jako symbolický místo vlastně, kde se to tak jakoby materializuje tady tyhle vlastně věci a ještě je to místo vědecký, kde se vlastně dá to nějak jako měřit vlastně zkoumat. To je nějaký jako UV odfiltrování kvůli jakoby světlu zvenku. Jako proto je to žlutý. Ale jako jak to myslíš, co je tam vidět pod tím? Už vlastně tam je ta žlutá, to žlutý světlo. No, že jakoby zvenku oni filtrujou jakoby nějaký světlo, jakoby, který nesmí být, hele, je to tam někde napsané, kvůli filtrování UV světla, který by mohl narušit efektivitu některých procesů, proto je celá laboratoř žlutá.
Vypadá to, že to je žlutý sklo, že se svítí bílým, ale to nevadí, protože my to bílý umíme tak dobře vlastně určit, jaký dílky nám tam bude posílat a jaký ne, že prostě když jsou některý v červeném, zeleném a modrém spektru, tak nám to stejně jako dá percepčně bílou, že? No je to vizuálně hrozně jako hezký vlastně, ještě to je tak, jako, že to je taková, ještě když jak je to tam... Vidí, nebo to oranžový, to je tam jako bariéra mezi tebou a... No, no, no. Ale oni se svítí, prostě... Já nevím, čím se svítí. Ono to ještě spíš znamená to, že žlutý světlo je to jediný světlo, který to sklo propouští, proto to vypadá žlutý, to znamená, ono to právě filtruje a to žlutý je hodně... ještě uprostřed toho viditelného spektra, takže on to evidentně filtruje hodně červený, frekvence hodně modrý a ty modrý pravděpodobně z velké části, protože za něma hned jsou ty ultrafialový a ty jsou plný energie, že? Takže to je jakoby, když tam něco do toho ťukne a mají to malinký, tak prostě to tam jako nechtějí, že? No. No a ta žlutá právě byla jakoby vlastně jediný prvek, který byl ve všech těch vyhledavačích. A já jsem si teda tady tuhle tu vstupní fotku dala do těch vyhledavačů, vlastně jsem udělala videa z těch všech, protože on vlastně podle té fotky jakoby vyplivne tu řadu vlastně těch fotek. Takže vlastně já jsem si vybrala tři ty vyhledavače, teda ten první se jmenuje Bing, je to od Microsoftu a ten byl takový jako nejzajímavější, že vlastně tyhle ty vyhledavače byly původně vyvinutý pro vlastně kontrolu copyrightu, abyste jako měli přehled třeba umělci nebo jakoby ten, kdo chtěl vědět, jako kde se pohybují po internetu jeho fotky, tak se musíte jako mohl dohledat skrz to. Nebo jako tam bylo třeba napsané, že si to hledala přímo v tom popisu té aplikace, tak tam bylo, že si můžete najít jako prázdninovou destinaci podobnou. Třeba když máte fotografii od někud, tak si to zadáte a ono vám to ukáže ty jiný místa, kam můžete taky, přitom by se vám asi taky líbilo. Takže on vlastně, jakoby tam zůstává ta žlutá barva, ale vlastně tenhle ten Bing dával úplně nejzajímavější vlastně takový asociace mezi těma fotkama, že to fakt vytváří takový někdy až jako úplně absurdní a někdy vlastně hrozně poetický vazby mezi těma obrazama, jakoby to, co vzniká, jakoby nějaký příběh. A vždycky se to vrátí takhle zpátky do té laboratoře. A někdy je fakt zajímavý se kouknout vlastně čistě, jakoby se snažit dívat na to, jako tím strojovým viděním, že vlastně se třeba kouká člověk na ty hrany a vidí, co on tam vlastně jakoby hledal třeba. A zajímavý je, že ty algoritmy jako dneska už vlastně to dělají i neuronové sítě, které se už nesnaží to jakoby odhadnout statisticky, co tam na tom obrazu jako je, ale vlastně se snaží identifikovat ty objekty. Já jsem tam nechávala, když se to jako opakovalo, vlastně se to fakt stahovala úplně poctivě jeden za druhým. A že se vlastně snaží vlastně identifikovat ty objekty a i ty vztahy mezi nimi, se vlastně snaží jako interpretovat vlastně ty obrazy, ale někdy je to jako vlastně hrozně zajímavý, co tam on nachází. A to je teda jakoby řada, kterou ono to vygenerovalo takhle po sobě jdou a navazuje to jeden na druhý. No. A tam vlastně postupně se děje to, že tam mizejí ty lidi. A já jsem to vlastně pak přestala, už jsem to, vždycky jsem si dala nějaký jako strop prostě, tady jsem to pak přestala už stahovat a ukončila jsem to vlastně tou poslední fotkou, když se to vlastně vysublimovalo jenom do té žluté barvy, že už tam vlastně nebylo potom vůbec nic. A taky je zajímavý takové, se tam objevují fakt takový ty, jak se mluví o těch bias, o těch předsudcích, jakoby těch algoritmů, že tam, protože oni jsou to vlastně takový jako geograficky daný, třeba ty databáze, to jsou vlastně databáze našich fotek, většinou z Flickru třeba vzané a z Facebooku. Takže my to vlastně ani jakoby, třeba nevíme, že se tam objevují ty naše fotky, tím vlastně jim jako pomáháme vlastně zlepšovat ty algoritmy. Je to hodně napojený taky na reklamu. Tady vlastně ten Bing, já jsem potom vždycky třeba za měsíc jsem to zkusila znova. A ten Bing, tenhle ten dával pořád jako nový ty příběhy mi tam generoval, tak já jsem se pak nemohla rozhodnout a vlastně jsem tam dala tři řady z tohohle vyhledavače, protože to vždycky bylo prostě hrozně, jsem se prostě nemohla rozhodnout. A to možná
8. Oni jsou tady, v tomhletom videu jsou všechny ty tři. Jsem mimo. No tak já to ještě nechám a budu, ono tady ne, naběhne to druhý, tak já to tady nechám. A no, mě zajímalo i ta hierarchie, vlastně podle čeho se to vlastně řadí. Jakoby tam jsou fakt různý vlastně nějaký ty klasifikátory, který jako, že zajímavý je, že ta barva se vlastně udržela ve všech těch třech vyhledavačích. Ale tady je třeba ta židle, je takový motiv, který tam jako se objevuje. A pak najednou tam třeba ten pán jakoby v tom tvaru té židle. A většinou je to třeba zrcadlově ještě otočení. A pak to se vlastně skočí zpátky. A tohle vlastně je ten samý vyhledáváč, jenom třeba o měsíc později. A ty fotky se tam některý objevovaly vlastně stejně, ale bylo se tady takový téma jako nějakých jako zbraní právě a nějaký jako takovýhle jako těžkých. A se to jako objevovalo tak jako tematicky tam. A když jsem se na to ptala, tam je jako zajímavý, že vlastně ty fotky, že ono to neřadí podle ty fotky mají vždycky nějaký ty tagy, geotagy, prostě metadata a tohle by mělo být opravdu přímo jako podle těch, tady třeba je ten tvar, jako by toho čtverce, který se tam pak objeví. A pak člověk fakt jenom nechápe, jako. Ale je to zajímavé na to koukat jenom třeba na ty tvary a ne na ty obsahy vlastně těch fotek, jako si to vlastně zkusit se na to fakt dívat jenom vlastně podle těch tvarů třeba. No a takže tohle byla taková prostě zajímavá tato řada, se objevovaly ty stroje a já právě nevím, jako je to třeba ten třetí vyhledavač potom, ten já pustím už jenom krátce, protože ten byl právě ruskej, ten Yandex, a ten byl úplně přesnej, ten prostě se z té laboratoře prostě jsem se nedostala skoro, já jsem to vlastně po půl hodině teprve to vyskočilo vlastně, že tam se objevila jako jiná fotka. Takže tam je třeba vidět, že tam je někdy, tady jsou třeba české fotky. A někdy je právě třeba ta azbuka, právě když je to ten Yandex, ten ruský vyhledavač, tak tam je vidět, že vlastně jako je to i ta sbírka je vlastně těch fotografií třeba. Tak, já to asi pošlu trošku. Tady pak jenom bylo takový hezký, jsme tam propojili vlastně takhle najednou ty krystaly, co mi tam objevily. Já to začal mít jako nevědomý stroje. No a párkrát se mi tam právě objevilo, že třeba, když tam byl třeba nějaký jako Afroameričan, vlastně nějaký jako někdo jako tmavý pleti, tak se tam pak třeba objevila nějaká jako zrůda třeba z nějakého sci-fi filmu. Jako, že tam pak jako člověk vlastně vidí najednou ty fakt jakoby ty jak se mluví o tom právě o těch předsudcích. Teda teď zavřáš jednu fotku a pak všechny, co to navrhne, tak bereš takhle postupně. Jo, není to tak, že vezmeš jednu, koukneš, jakou to navrhne jako nejpodobnější a tu vezmeš jako input a dáš další. Ne, já jsem to fakt. Nejsou to řetězce. No, jako jsou to řetězce ve smyslu, že to je ta jedna, je tahle a tohle to je vlastně celý, co mě... Pořadí podobnosti. No. Protože mě přišlo zvláštní, že to tam jakoby skáče do podobných oblastí, jakože najednou je 20 ohňů po sobě a pak něco zase ty krystaly. Já to super. Je to hrozně zajímavý vlastně, jak to jako... tady vlastně jenom byly takový... najednou ta fabrika, což taky mi tam tak tematicky se objevilo. A z toho hrozně hezky se to přehouplo do map nějaký. To teda taky trvalo strašně dlouho, tady už jsem to skoro vzdala, ale pak jsem si říká, že vydržím. No, tak jsem to minula a to nevadí. Ale jakože najednou tam byly prostě ty, ono to, a tady to teda barevně, to pak vyskočilo a tato ta jediný vlastně pak zůstalo nějaký šedý. Že tam vlastně jenom zůstaly ty tvary. No, tak já už teďka přeskočím do toho druhého a to už právě není tak, to je právě zajímavý tím, jak je to jako suchý. No, se to vlastně rozposunulo, Google teďka už umí vyhrát podle barevnosti fotky. Umí dokonce taky vyhrát podle těch předmětů na těch fotkách. No to mi právě udělal ten Google, že z toho vlastně si vzal tu židli. To je možná ono. Teď nevím vlastně.
A on vlastně mi, okamžitě mi tam vlastně se to spárovalo, že mi tam vysvětlil, co je židle, k čemu to je a kde si můžu koupit židly a jaký typy židlí si můžu koupit. Ale vlastně úplně jako vynechal ty lidi, vynechal ty ochranné obleky, vlastně jenom nechal tu barvu a ty zářivky. A nabízel mi pořád vlastně prostory k pronájmu, jakoby tady nějakých, jako na svatby, na konference, na přednášky. Protože nečetl ty páře, že jo, si vůbec nepoznal. No, měli roušky, no, že on to neklasifikoval jako lidi. Jo, no. Nepoznal, že jsou to lidi. No, anebo to je tak jakoby naprogramovaný, že to jde prostě po tom spárování těch nabídek, jakoby, že to jde si to zase s tou reklamou, jako to propojení. Mně se to nebyl, že říkal, že vlastně jako ten program pustil, nebo bude nějaký jiný, protože si to neznám, a rozeznal jako portrét, jako Bělocha, jako portrét, a Černocha jako vázmuž. Jo, že jako... No, no, tady ta, no, já tohle prostě posunu, protože to bylo nekonečný úplně. Já jsem čekala, až se to z toho vymaní. A vlastně to bylo pořád. Tohle teda Google. Tohle to je Google. No, to je Google. No, no, no. No. Se ztratila tady. No. Můžu ten Google nebo umělám hledat stejný obrázek a v poslední době, když chci najít své za obrázek, tak jsem přesně jako by popíšit se na tom obrázku a začínám hledat jiný fotky, na kterých jsou ty samé věci. Takže už se to jako by nedá použít pro to, co je to teda jako obrázek. No a nedá se to použít vlastně proto, aby vám, já to jako docela dost často používám právě, když chci najít třeba že třeba nějaký fake news nebo něco, tak si tu fotku nahraju, abych věděla jakoby ten zdroj té fotky. A to tady s tímhle nejde. Na to je perfektní právě buď ten Yandex, anebo ten Bing, ten má tam ale tyhle ty jako úlety, ale ten Yandex je prostě úplně jako přes tam ty algoritmy, tam to je fakt strašidelné. No, tak já to prostě pořád dokola, až vlastně až po nějaký jako půl hodině se tady objevila najednou ta laboratoř. Tak já jsem to vlastně pak ukončila tím. No, tak to tady můžu nechat už možná jako takovej tam. Proč nedoporučil nějaký eskimáky třeba, nebo nějaký sněhulák? Nejsou Tady to nejlíp vlastně on vyhodnotil vlastně, jako interpretoval ten obraz vlastně, co na něm je. A vlastně ani to nebylo, pak už jsem to zkoušela třeba i v době potom té pandemie, jsem si myslela, že tam třeba ty roušky nebo ty skafandry, že to tam hodí třeba do tohohle toho a vůbec. Vlastně jako vlastně tu laboratoř to našlo vlastně jako správně a vlastně to z toho ne to. No. To bude zajímavý, že my víme, že ty skafandry jsou bílý, protože je známe, takže je odpočítáme a bereme jako, že přesně to vypadá jak sněhulák nebo tohle. Ale tak to je otázka, ono tam možná někde v nějakých těch hodně komplikovaných sítích taky bude reprezentovaný, tohle zkreslení. A on tomu nerozumí jako bílýmu oblečení. On jestli tomu rozumí někde jako oblečení, tak asi spíš jako žlutýmu třeba. To je otázka. No, jako ta barva tam je vlastně u všech taková asi jako první nějaký nejdůležitější vlastně jako aspekt toho obrazu, že tam pak ty tvary, anebo pak je to teda naprogramovaný. Je to jako hrozně spojený s tou reklamou, no, že vlastně je to takový fakt ty naše fakty vlastně tím jsou takhle jako komerčně vlastně využitý, že to je... Ještě mám možná nápad, no. Proč takhle strašně zdůrazňuje tu žlutou barvu, jakkoliv u normálních fotek to nebude tak jako podle mě důležitý pro tu klasifikaci. Takhle ty klasifikační engine často dělají to, že si to nějak jako zjednoduše reprezentují to v nějakém mnohorozměrném prostoru. A pak koukají, v jaký vlastnosti ten daný obrázek je jako nejodlehlejší od všech těch ostatních, který mu umožňuje ukázat, jako tohle je na něm specifický. A protože normální fotky jako žádný nejsou takhle strašně žlutý, tak proto on akcentuje tu žlutou barvu, protože to vlastně i na rozdíl od toho vybavení, na rozdíl od těch ostatních věcí je tím featurem, který je tam jako který způsobuje tu největší odlehlost dané fotografie od celého toho mraku ostatních fotek. No, že si myslím, že kdyby tam člověk dal jako fotku, kde je to barevně vyvážený, tak by míň koukal na to, jestli fotky, který to navrhuje jako podobný, jsou stejně barevně vyvážený, protože by byly jako generickou změtí jako barevných pixelů.
No, je to, já jsem pak zkoušela právě vyhledávat, chcete vidět, jak skončil Yandex? 24 minut to má. A pak se tam něco stalo. Oh, tak ten na to přišel jiný. No, ale jo, to jako je další, než jsem si myslela. Jo, a tady wow. Najednou se to zlomilo konečně. No, takže jsem to mohla uzavřít. Došly fotky Yellow Roomu na internetu. No a já jsem pak vlastně, to už jsou jenom takový, to, já jsem tady řekla spoustu důležitých věcí, ale to je úplně jedno, jenom vlastně, že to přesně on vlastně se dá zazumovat do té fotky a vlastně najde i třeba to podobné oblečení. Já jsem pak zkoušela, pak mě vlastně našel, když jsem to zkoušela ještě po nějaký době po té výstavě, tak mi našel vlastně tu fotku jako z té výstavy, takže jsem vlastně ta moje fotka teď už tam vlastně v té databázi se objevila. Já jsem pak zkoušela vlastně si dávat ten svůj vlastně portrét, jsem chtěla vědět, jestli mi to najde nějaký podobný, protože já jako nemám moc nějaký jako selfie na internetu. A vlastně mi to tady jako našlo opravdu jednu fotku, kde jsem já, tady tohle, ta modrá. což je takový klip, který jsem točila a to mi přijde neuvěřitelný, že to vlastně z toho pohyblivého obrazu on jakoby tam tu podobu našel. A to vlastně jako zase ten Yandex jediný. A je to takový zajímavý tam vidět. No. A jinak vlastně napsal mi, že tuhle tu fotku jako nenašel, ale dám tam ty podobné tváře a vlastně mám pocit, že některý ty lidi, někde mi tam vyšel, ještě jsem Keanu Reeves, jako to nedávala jakoby celou tu řadu, ale že tam vlastně tady ta paní, myslím, že mám docela podobný. Tak on bude třeba vypadat. To nějaký zprostěrný. Tak to je... No, takže vlastně nechtělo se mi tam tu dávat vlastně ten portrét svůj, ale už to tam je, tak už s tím nic to nedělá. No, tak jo, tak to asi všechno. Děkuji.